back when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man, should have seen that look on my face. But I'm so low-key, I'm an anonymous G that I left no trace. But when I step one foot in the room, I'ma set this pace. I feel like king of the hill when they never gonna take my... Nazdar lidi, vítám vás do dalšího videjka. Dneska vám udělám takový daily vlog, dneska půjdeme do Prahy, tak vás vezmu sebou, potřebuji tam udělat nějaký content pro RVLko a potom se dáme i společný trénink u Skáreho s Filipem, takže na to se moc těším, dáme nějaký přesně freestyle a projedu vás tím, tak se to pojďte se mnou společně podívat. Když jsme šli v obchodě, koupil jsem si Prime, takže potom u tréninku to ochutnám a udělám toho takovou malou recenzi. Za lidi, už nacházíme v Praze, nacházíme se v Praze v Lisolajách, jsme tady v takovým krásným sportovním areálu, ukážu vám tady z toho různý záběry, máte tady různý jakože běhací dráhy, ještě na fotbal, na tenis, na basketbal a my se tady přesuneme na hřiště k RBLku, je to úplně krásný hřiště, fakt je to jedno z nejhezčích hřiště, které jsem kdy viděl, to místo je úplně nádherný, líbí se mi ty barvy, jsou tady i super bradla, na statiku, jak hraze na freestyle, tak je tady fakt úplně všechno. Takže teďka počkáme, až přijede Honza a je to AKA Svaly doma. Určitě ho znáte z Instagramu a budu teďka tady s ním točit taky jakože jedno videjko pro RVLko. Nafotíme nějaké fotky, dáme se spolu takový menší trénink. Z toho tak něco malo prostřihnu a potom se přesuneme ke Skáremu, kde si dáme nějaký freestyle a potom to odpalíme. Takže se dívejte, čau. Tak lidi, nacházíme se nakonec na jiném hřišti, jsem tady společně s Honzou, a.k.a. Svaly doma. A teď jdeme točit nějaký content pro RVLko. A ještě Honzo bych chtěl, aby se tam tady jak bezkrásně popředstavil, co vlastně děláš. Takže, nazdar děcka, já jsem Honza, věnuju se primárně cvičení doma, ale protože samozřejmě je pořád hezký počasí a doma se nedá udělat všecko, tak minimálně jednou za týden jdu ven a proto dneska tady jsem rád, že jsme s Tomášem a něco tady pocvičíme. Přesně tak lidi, takže dívejte se dál, prosím vám tady z toho nějaký menší záběry a potom budeme pokračovat v dalším plánu, takže se hezky dívejte. Nazdar lidi, tak už jsme tady zpátky, jsem tady u Skáreho. Yes, čau. Lidi, takže jak jste mohli vidět, byli jsme tady točit nějaký ten content pro to RVLko a byli jsme ještě na jídle a teďka už jdeme cvičit hezky, takže přestane ke Skáremu, můžete vidět, máte tady postavenou obří věž, prostě jakože má tady úplně krásný výhled, no prostě na tu vesnici, kde bydlí a jdeme se jako do svičku a dáme se hezky nějaký freestyle v jeho stodule, takže jdeme na to. Let's go. I'm unstoppable. Do the impossible. I'm irresponsible. Tak lidi, teďka jdeme ochutnat tady ten Prime. Já jsem teda ještě neměl. Prime? Měl jsem to všichni? Neměl, ne? Neměl jsem to, kámo, ale vypadá to docela jako, že... No, když jsem to fakt zvedl, stalo to 180 korun. Že bebe, to je škoda pít, kámo. Nebo 160, nevím, no. Ale jakože prý to má být dobrý, teda bez kofeinu. Protože to stalo 180 lahvička, jo? Jo. No lidi, je to bez kofeinu, máme Tropical Punch, tak uvidíme, taky to bude, no. Má to určitě, to má to určitou vzácnost. A jako to voní? Jak bubblegum, jak říkačka. A jako není to špatné, je to docela dobré. Dobré to voní. Ale v českým. aby rozuměli slovácky. Musíš mít nějaký prasí prášek. No lidi, voní to jak bubblegum, tak sváně, no. Já budu mluvit pro slovenský bubblegum, který je sledovače. Prdomiána. Prdomiána. Je takže first taste test. Tak co myslíš? Je to hodně sladký. Ha? A? A chutná to jak... Ale chutná to jak nevím, jak nějaký prostě smutíčko. Jako to voní fakt zajímavé. Z bubblegumu a melounu. Je to taky hodně sladký, ale ovocný. Aj.
A je to good, kámo. Jako, je to good, má to takový, takový punch, to je fakt jako takový. Jakože to chuto kope, tím jak to je sladký. Jo, jo, jakože takový. Nechutný. Nechutný to? Ne. Je mi to fakt hnusný. Je to dobře dobrý. Jako tak je chutná. Ale kámo, dal bych to tak 50 korun maximálně. Jako no, no tak kam je to nechutná. No, jakože lidi, kdyby to stálo jako byčený energiťák, třeba nevím, 50 korun, tam by dal třeba tomu 8 ze 10 bych tomu dal, ale s tou cenou, nevím, asi už bys to znovu nekoupil. Ale jakože... Dělá Logan Paul? Jo. Hej, tak Logan Paul, kámo bro. Bullshit, bro. Bullshit, bro. Český hodně. Jakože je to dobrý, ale za ty peníze bys to asi nekoupil, no. Tak krcem to. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah, sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah, ready to go, man, lock and load. That's right, I swear to God that I could drop you, bro. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable. Don't care what they all say. That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb. You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track. An addiction to the fact that we're winning. Still we lack, something's missing. Need a track that is hitting, making racks, making millions. Pull up your ass, that's the mission. I don't waste time, no, I make time. All these people wanna hate, fine, I'ma make mine. While you sitting there complaining, I'll be training. While you sitting there just waiting, I'm creating. Yeah, yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah, ready to go, man, lock and load. That's right, I swear to God that I could drop you, bro. Yeah, I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. Taky lidi, tohle byl trénink tady v Praze u Skarého. Doufám, že se vám video líbilo, ukázal jsem vám jakože nějaký content pro to R2, které jsme točili, dali jsme nějaký freestyle a tohle je všechno teda. Budu rád, když mi dáte like, odběr, komentář, budete to sdílet a víme se u dalšího videa. A ještě nezapomeňte dát zvonka, ať máte upozornění na další videa. Takže všichni lidi. Let's go!